Brizgy, viděl jsi návrhy masek od fanoušků, co jsi vybral? Můžeš nějak popsat ten finální výsledek z těch návrhů? Měl jsem tam jeden velký základ namalovaný masky a od toho jsem se odpíchl a pak jsem vlastně už dodělával jenom detaily. Vlastně z každého návrhu jsem se snažil tam vybrat něco málo, přidat to nějak, co zakomponovat do sebe. Co všechno teda z těch jednotlivých prvků tam potom ve výsledku uvidíme? Uvidíme tam kostel, staré město nebo ta industriální zóna. Uvidíme tam poldy i s rytířem dohromady, uvidíme tam Ghostbustera, ten se mi líbil hodně, tak toho jsem se tam chtěl nechat zakomponovat a na zbytek detailů asi bych se nechal překvapit. Tímhle bych chtěl teda hrozně moc poděkovat všem, kteří se zúčastnili a kteří mi poslali návrhy, bylo jich fakt spoustu a hodně spoustu krásných jich bylo a bylo fakt těžký vybrat si, kterou masku to, takže moc krát děkuju.